Já jsem Filip Tytlbach a tohle je Studio N. Celý rozhovor najdete na herohero.co Studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. A mým hostem je Libuše Jarcoviáková, světoznámá, legenda, fotografka. Libuše, vítejte, dobrý den. Dobrý den. No, usmívám se, jo, protože světoznámá zní tak strašně... Pro mě e, závažně možná, nebo tak jako, že, že mám potřebu se zamyslet nad tím, jestli je to pravda. Se zvykejte spíš, asi. No, dobře, tak budu si zvykat. Nebo <laughs> že <laughs> kým chcete být? No, především asi e, si, asi ne, ne, nemám představu nějaké jako funkce nebo, nebo nějakého projevu uh, úplně definovanýho, ale vím, jak se chci cítit. Především se chci nad ničem rozčilovat. a Vy máte tu tendenci? No tak já jsem samozřejmě prožívám politický dění a všechny nespravedlnosti světa, všechny hrůzy. Prožívám, ale teď se učím to vlastně tolik neprožívat. A vlastně uh, dostávat se do stavu, a ne takový nějaký podivný že má člověk se zabývat jenom tím, co může ovlivnit. No, to... Takže ale v podstatě pro mě je důležitý teda se zabývat Děkují tím, jasný, co můžu taky jsme, ovlivnit. Taky jsme lidi s emocema, ne? No jo, jenomže jako Těch emocí nesmí být zase až tak moc, aby člověk kvůli tomu se dostával pomalu do depresí. Takže jako buddhistka byste ráda byla? A, taky ne. No, zkrátka, dobře, já se chci zaprvé bavit mm -hmm. a bavit tím, že se dívám kolem sebe a fotím a jsem tvůrčí člověk, že mám kolem sebe prýma lidi, což díky Bohu, díky učení a všemu možnému a spolupráci s Lucí Černou a s Klárou Tazovskou mám neustále kolem sebe prýma lidi a e, Především chci být v takovém módu pořád se něčemu jako divit a objevovat a, a moc nemyslet na to, že že na, no, na neduhy a na, na stáří to už vůbec ne. To, to, být to pořád je, zvědavá. Zvědavá určitě, určitě. No a přijímat trošku věci tak, jak jsou, jako ne v tom slova smyslu, že by člověk... Hmm vůbec nechtěl mít vliv na to, co kolem mě je, jo? Ale, ale, zase jako nedostávat se, jako jsou lidi, kteří celý život pro nás Nebo a probojí se. Probojí se. No, vy tušíte, proč jsem se vás zeptal na tu první otázku, kým chcete být, protože už jste o ní mluvila, Klára Tasovská o vás natočila dokument, my se o něm ještě budeme bavit, ale ten dokument se jmenuje Ještě nejsem, kým chci být. Vám uh, je 72, mě 30 a já jsem si říkal, co blbne ta Jarcověková, jak jakože ještě neví, kým chce být. Protože já jsem si myslel, že ve vašem věku a s vašima zkušenostmi už přece budu vědět definitivně, kým jsem, co se mi líbí, co ne, co chci, co ne, že už nebudu muset vlastně moc objevovat. A, a možná trápit se tím. No, ale to je taková, to jsou určitě jsou takový nějaký základ, nějaká báze, kde to samozřejmě je jasný a definovaný a, a možná nějaký vnitřní desatero třeba i, mm -hmm. že člověk už už jako ví, co čemu se očekávat. Op, no, zaprvé a taky čemu se vyhnout, co, mm. co by ho přivedlo jenom do maléru. Emocionálního minimálně. Ale jako já fot připouštím různé možnosti, že se ještě hledá, co se může změnit. Třeba se můžu odstěhovat do jiného města. A nebo u mě především nejreálnější, že můžu umřít a zažívat úplně nové věci, potom zase nebo nezažívat. No ale jako není, není, už to tak, že byste se hledala? Ne, tak to už není jako hledání v tom, tom slova smyslu, že, že vlastně nevím. Já, já třeba... Posled, díky těmhle turbulentním událostem, které kolem mě se dějou, což je včetně eh, finální fáze přípravy výstavy eh, Retrospektivy ve Veletržním paláci v Národní galerii, která bude mít až 26. září a jmenuje se Libuše Jarcoviáková, tak vlastně hodně teďka přemýšlím, Nejvíc vlastně v mém životě o, o tom, co jsem udělal fotograficky a co je za mnou mm -hmm. a co to znamená a jestli mám ještě co říct a, a jestli se proměňuje nějakým způsobem můj rokopis a mm. eh, jak ten rokopis, jak moc se liší nebo neliší od ostatních trendů, které jsou kolem, tak třeba tím se zabývám hodně. Takže umělecky. Umělecky. Spíš. No, já když jsem byl na tom filmu na premiéře ve Varech, tak vy jste tam byla a vystoupila jste před tím filmem, jsem vás pozorně sledoval, a vy jste řekla: uh, sdělila jste divákům, užijte si film, tak jako bezprostředně. Pak jste se zastavila, vlastně chvilku ticho a řekla jste: no, užijte. <laughs> Což ve mně jako v divákovi vyvolalo ten pocit, že to nebude úplně veselý příběh. A vzhledem k tomu, že to je o vás, tak jsem jako nebyl dojmu, že to nebyl úplně veselý život. No, před filmem nebo i po filmu? Já jsem asi ovlivněný víc než jenom divák toho filmu, protože kromě toho jsem také četl knížku Intimita a kromě toho jsem vás sledoval už nějakou delší dobu, co by docela zásadní kvír postavu, jako zdejší kvílku, kvír kultury. To znamená, že já jsem nebyl ovlivněný jenom tím filmem, takže nevím, jestli to bude úplně objektivní, nebo jestli ode mě dostanete tu odpověď, jakou si myslíte, že byste měla dostat. Ale vlastně jo, myslím si, že z toho, co jsem o vás načetl, a my se dneska vidíme poprvé živě, takže jenom z těch uh, vlastně kulturních referencí o vás, jsem nebyl dojmu, že váš život byl turbulentní, že byl plný depresí a těžkých duševních stavů, že uh, byl plnej vlastně nenaplněných přání. Několikrát jste se hlásila na FAMu neúspěšně, že to bylo komplikovanější s rodičema, hlavně s otcem. To je to, co já jsem si navnímal, jo, Takže tak ano. Ve všem tom, co říkáte, máte pravdu, všechno to jsem prožila. Ale já, když na ten svůj život dívám s odstupem, mm -hmm. tak si vlastně říkám, tak za prvé, že se ze dne na den pod krok za krokem, každý den je jiný. A on, jo, samozřejmě, že jsem měla hluboký propady, že jsem měla vlastně deprese po každým nepřijetí na FAMu, který jsem ale nevěděla, že jsou deprese. A to jsem vlastně hmm. mě bylo hrozně mizerně, nemohla jsem nic dělat a nevěděla jsem vlastně vůbec proč. A já jsem si jako opravdu poměrně. Hmm, nevím proč, ale úplně obsedantně vybírala vždycky těžší cestu a vymýšlela na sebe různé pasti. Odchod do Berlína bez prostředků, bez jazyka, bez přátel v 85. To, to je jedna z takových událostí, kterou jsem málo nepřežila, jo. ale samozřejmě. Takže protože... máte jako sebe tendence trochu. No, ale víte co, zase je to, je to jako... Já jsem taky mohla, Já... Účel, proč jsem tam tenkrát šla, a toto je už teďka hodně odbočujeme, nebo jdeme do prostředka toho příběhu, ale bylo, byl ten, že jsem si připadala, že jsem prostě točím se v kruhu, že je všechno komfortní zóna, mm -hmm. že, že tady v podstatě k tomu životu, který jsem vedla, nepotřebuju téměř nic, ale taky nepůjdu nikam dál. Mm -hmm. Tady nebylo kam růst v tom, tím způsobem, jak já jsem žil. Takže to, že jsem vlastně měla v sobě odhodlání odejít, byť e, někam, kde to bylo jako ze začátku výrazně obtížné, e, považuji nakonec za velice pozitivní a taky je to nějaký stavební kámen mýho života, který je strašně důležitý. Mm -hmm. A vlastně všechny ty věci, jako samozřejmě, že jsem měla v období, kdy to bylo extrémně těžký. E, a deprese se tak už jako potom vracely, až sílily v době, kdy jsem pak učila na Hlichovce ale zase zpětně s odstupem 10, 15, 20 let vidím, že to bylo vyhoření, mm. že to bylo naprosto logické, že to vzniklo z toho, jak, jakým způsobem jsem tenkrát pracovala, jak, jak vlastně, a to je, to je problém mnoha učitelů, že nemáte v podstatě nárok na vůbec žádnou eh, žádný sabatykal, nic takového, a jedete jedete, jedete jak, jak motor. A víc a víc jste v administrativě a méně a mě učíte, a to všechno se někde sečetlo. Tak, takže... a, a, a vy potom po čase si to pojmenováváte a vlastně říkáte si nebo zjišťujete, a hádě je to úplně logický, že jsem no, měla deprese nebo no, že jsem byla no, vyhořela, no, no, no. co, co jsem se divila. Jo, přesně tak, ale ta doba celkově, když, když jako způsob, jakým jsem, což je vidět v tom filmu, nebo já to vidím, jako je, jak já ho vnímám ten film, tak. My jsme se taky ale jako extrémně spáli, hrozně jsme se bavili e, v mnoha situacích. Já jsem si vlastně nenechala nic vnutit mm -hmm, a, a byla mm -hmm. jsem připravena ty důsledky nějak nést. Takže já to zase jako takovou tragédii nevidím. <laughs> to já vám nechci podsunout, že žijete tragédii celý život. No tak. <laughs> ale když, když... mluvíte o tom filmu a dostaneme se k tomu, jak je vlastně zpracovan, tak. On je zpracovaný tak, že to je vlastně prezentace fotek. Že to je spousta fotek za sebou analogových, tuším tři tisíce, Klára Tasovská tuším říkala, že vybírala ze 70 tisíc. A že se jednoho dne podívali do počítače a zjistili, že tam mají že ta, 70 tisíc Že tam fotek. je hrozně moc. Já bych teda nechtěl být tím střehačem toho filmu, tomu no sobě to musel no, Boží člověk, <laughs> tím ho zdravím. A já jsem chtěl dát shout out, protože si myslím, že neměl jednoduchou práci. A Říkal jsem si, přestože vy do toho vlastně vyprávíte ten svůj příběh skrze svoje deníky a k těm se taky dostaneme, a i přesto, že ty fotky byly tak jako různě rozpohybované, byla do toho hudba, takže to bylo vlečem s rytmický, tak jsem si říkal, když jste do toho šla, jako nebála jste se, že to bude nuda, protože přece jenom jsou to jako tisíce fotek ve filmu od začátku až do konce, který se nehýbou. Tak to se muselo spíš bát eh, možná Klára a především produkce. No, ale je to váš No ne, tak to já jsem zase jako... Eh, my jsme do toho do toho procesu sklárov klouzávali postupně. Mm -hmm. Určitě Určitou roli, teda rozhodně hrála nějakou roli i situace s COVIDem, hmm. že, že teda tam se nějak zlomilo to, že nebudeme cestovat a nepoletíme do Tokia, do Berlína a tak. Ale tím pádem jim vznikl jeden film z řady, prostě další Talking Head, který někde stojí, někde a ukazuje: Tady jsem fotografovala. Jo. Tak naštěstí to tak nevzniklo. Ale jako Klára vlastně začínala s denníkama. Respektive. Prvn... Jako od toho jste se odpíchli. Ano. První bylo, že já jsem k ní v jednom bodě měsíc, dva měsíce potom, co jsme se potkali, pocítila absolutní důvěru mm -hmm. a pocítila jsem, že to je člověk, který mu otvírám dveře a dělej s tím, co umíš. Potom byla dlouhá perioda, kdy pracovala ona s textama, mm -hmm. kdy vlastně dohloubky poznávala eh, můj život se všema možnýma peripatima, četla i korespondenci a tak dále, tak to samozřejmě dělala i Bára Baronová, ale ona na to měla jakoby víc času, víc prostoru a do toho jsme paralelně začali teda opravdu prolejzat archiv mm -hmm. a já myslím, že Klára velmi dobře tenhle záměr měla od začátku, ale dost dlouho to teda tajila, protože z toho by nebyl na začátku nikdo nadšený. ale ona jako si myslím, že dospolehá na to, že je tam jeden prvek, že já jsem často fotila víc záběrů, ale úplně umyslně za aha, sebou. Aha. A že se to vlastně dost dá rozanimovat. A to animace vlastně. No, a... stroje, si pamatuju. No, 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 no. A že vlastně z toho může vzniknout skutečně, jako lidi říkají, a řeklo to spoustu lidí na různých festivalech, že za dvě minuty už zapomínají, že se dívají na fotky. Jo, to se mi taky stalo. Takže já jsem vlastně se neměla čeho bát, protože jsem věřila režizérce, cítila jsem, že má obrovský tvůrčí potenciál, že je na mě dokonale napojená. Mm -hmm. A tak mohla jsem se bát jenom toho, že budu vypadat trapně nebo ví jak, ale tak to, to naštěstí už mě je trošku jedno, takže... No to ne, to nebudu takhle říkat, <laughs> ale ale na to si člověk jako zvykne, že? na to riziko. To znamená, chápu teda správně, že ona si vlastně spojovala slova ve vašich denících s fotkami, které s tím souvisí. Ano. A do toho mimochodem ještě občas předávala i zvuky té doby. Jo? Ano, Když tam ano, byl třeba ano. tank, tak a... jsme slyšeli. Ano, a to zvuky je tanku. právě zase už velký podíl Saši Kaševa, který vlastně pracoval na tom sound designu od začátku, že, že hledali teda dobový zvuky, že měli… Vlastně Klára to udělala tak, že ty denníky, ty, ty věci, které si vybrala nejdřív, namluvila sama. A oni už to potom de facto lineárně skládali jo, jo. ty dva a půl roku nebo kolik do toho počítače, kde se pak jenom nahrazovali fotky kvalitnějšíma a zvuky profesionálnější má. A hlas váš. A můj hlas, jo. Ale ta kostra tam nějakým způsobem vyplývala víceméně už od začátku. A dávalo to nějakým... To Pro... tak kostra je váš život, že jo? No, kostra je můj, můj život. No. To, jako jsem... Kost, <laughs> to, se jako nedá vlastně... Očůrat nějak. No, no. A ještě no. máte zachycený na fotkách. Takže co? No, ale to je taky takový jako zvláštní, kolik já tam třeba no vidím mrtvých lidí, kteří už nejsou, jo? Jako, a, a, věci, které už jako vlastně tak normální člověk to tak nevydoluje z paměti, protože nemá tu, ten obrazový materiál, který ho neustále pouští do nějakých uh, zákoutí, míst, hmm. setkání s lidma. Jako člověk naštěstí zapomíná. No člověk zapomíná, to, je to samozřejmě je to očistné. To no a co zapomíná. to s váma dělalo, když jste si musela znova skrz vaše fotky prožít svůj život? Já mám zkušenost s těma černými rokama, kde to nějaký, nějaký byl podobný princip a knížka Černé roky vyšla roku 2017, mm -hmm. myslím, že konec přelom 17. A e, to, že jdu z kůží na trh, vlastně s denníkama a e, s fotkama, jsem už znala. Hmm. Tam jsem prožila velkou krizi tenkrát, že jsem vlastně vůbec jako musela si vnitřně e, otevřít ten prostor, že jsem ochotná to jako pustit do veřejnosti a e, jako připustit, že, že, že to je vlastně veřejný materiál nějakým způsobem. Já jsem to, teda to znamená, po... že jste veřejný majetek? Veřejný majetek, kdykoliv někdokoliv může zahytovat a, a může hmm. mít jakýkoliv poznámky k tomu, protože tady to už nepatří mně. Ale často říkám nějaký citát z jakýsi podivný knížce o někom, kdo říkal, že tam bylo řečeno, že to nejosobnější je nejuniverzálnější. A já si hodně myslím, že to je pravda, protože vlastně ty velmi, velmi osobní příběhy za většinu ne kopírují nějakou jako dobu a postoje mm -hmm, a tak dále. Mm -hmm. A e, zaprvé ten film má teda hodně různých rovin. Ale e, já můžu posoudit, my jsme byli už, jestli se nepletu, asi na deseti festivalech, no osmi určitě, a vždycky je to Q&A, a tam reagují tam v Lisabonu, e, Palma Mallorca, Basel, lidi... Berlinále, ano. Nebojí lidi nejrůznějšího věku nejrůznějších pohlaví mm -hmm. a zároveň i různých národností. A každý si tam nachází nějakou... Oni robenu. to žijou taky. Oni to Některý žijou ty taky. momenty vašeho no, života. Takže úplně je jedno, že tady nějaký nějaký evropský člověk v komunistické v úhozovkách mm -hmm. zemi něco prožíval, je to univerzální. Proč ten příběh začíná od vašich sedmnácti? Jako to byl ten moment, kdy vy jste se začala psát osobní denníky? Ne, ne. Já jsem si psala deníky určitě mnohem dřív. A bohužel je nemám. Protože jsem shodu okolností nějak přes moji matku jsme se... Jsme se Krátká o době, době, dobře, měla jsem nějaký ateliér, kde jsem ty deníky měla, uhum. tam tam něco probilo nějaká domovní prohlídka, která se mě vůbec netýkala. Nicméně eh, byla jsem v jednom okamžiku na nějakém výslechu a cítila jsem, že mě chtějí vydírat přes ty denníky. Jo. To je uhum. to mě bylo nějakých 20 a nešlo vůbec o mě. A jo, takže to, za minulýho režimu. Za minulýho režimu. A já jsem vlastně... Eh, na to reagovala takovým jako panikou, že jsem mm -hmm. nejdřív teda začala psát tajným písmem, to byl samozřejmě nesmysl, protože jsem si ho zapamatovala. No a pak se mi jako skovala tak dobře, že už jsem na ně pak zapomněla. protože a... už jste nenašla. proto ten film začíná od jo, 17. Jo, jo, jo. No tak ale zase jako zase toho stalo se toho spoustu, ale fotím seriózně od, od dejme tomu těch 15 let, takže na no seriózně. Ono je to taky takový. Hmm. V podstatě já mám ve svým fotografickém kurikulu použitý opravdu fotky od svých 16-17. A neřve to, neřve to amatérismem, nebo dětskostí, nebo čím. Ale to znamená, Konec, že... Nevybočuje to z, z vaší tvorby. Prostě. Nevybočuje to z mý tvorby, nicméně ostře to vybočovalo z tehdejší estetiky a samozřejmě já jsem všude byla vždy ten nejhorší možný fotograf a bylo mi často doporučováno, že bych vůbec fotit neměla. Takže, takže to je taky takový. Ale to mě přivedlo na to, že vzhledem k tomu, že to je přivedlo k tomu spíš, že to je nástroj, který mě nesmírně vyhovuje, oslovuje mm -hmm. mě že to budu dělat tak jako tak a sama pro sebe a vlastně bez, bez nějakých velkých vlivů. No a když jste ale psala ten deník a potom jste se setkala v těch, jak říkáte, 20, zhruba 20, jako s tou situací, kdy vám v tom nejvíc osobním hrabala policie, tak nezačala jste se potom jako autocenzurovat, protože pak vy přece ztratíte nutně ten jako bezpečný prostor, ten nejintimnější prostor, což jsou vaše denníky, kam si prostě píšete ty nejliternější věci. Je, ono To na těch denících je částečně cítit. Já jsem se pak zase znova uvolňovala a e, samozřejmě velký průlom problém potom nastal, když jsem odešla v 85. už do zahraničí hmm, a hmm. to jsem si tam přesně říkala, tak teď už můžu psát svobodně, co chci. Takže určitě tam nějaká autocenzura je. Na druhou stranu, jak jsem vlastně vedla čím dál, bych řekla, outside, čím dál víc jsem byla outsider, mm -hmm. tak mě to taky čím dál méně zajímalo. Jakoby. Mm -hmm. Protože já jsem, ona to je vlastně výhodná pozice být takovým člověkem, co od toho režimu nic moc nechce. Jestli budu uklízet tamhle na tom ministerstvu nebo tamhle na tom, nebo jestli... jestli budu dělnice v tiskárně. Já jsem opravdu vlastně nebyla jako úplně tak jako nebylo, nebyl ten háček, na který bych byla utažitelná. Takže já jsem se opravdu pak začal cítit dost svobodně. No a jenom ještě jedna otázka k těm denníkům. Vy v tom filmu jste četla všechno, anebo jste si pro sebe nechala nějaký tajemství? Klára měla k dispozici úplně všechno. To, jak teďka ten text zní, je její práce. Uhum. My jsme jenom korigovali nějaké drobnosti, kdy, kdy jsem třeba nechtěla někomu ublížit, nebo, nebo takové jako, eh, věci. Eh, jako na tom filmu možná není autentická jediná věc. Eh, vlastně obrazově. A to třeba já s tím mám potíže, ale to nikdo neví. Jsem míchají starší s novějšíma fotkama. Z, dů, z důvodu dramaturgie z důvodu... Eh, toho flow, aby to prostě fungovalo, tak tam jako e, mě to vnitřně rozčuluje, protože se loučím z Berlína, e, z mýho prvního bytu a ne z mýho posledního bytu a tak dále. Ale e, já jsem si pak říkal, tohle je úplný detail a není to, není to jako někdo, mm -hmm. to by musel mm -hmm. někdo hodně zkoumat, aby na to přišel. Tak ty jsi to řekla. Teď jsem to řekla, no tak když se někdo, tak <laughs> možná to někoho bude bavit, to z tohohle hlediska sledovat, ale tak… Takže spíš to bylo jako vnitřní pnutí, že vás to štvalo, že to není no, úplně jasně, přesně. No ale, ale jinak jako já jsem samozřejmě ten text korigovala, mm. pak jsem třeba měla nějaké doplnění, nebo mm. jsem říkal, mm. že ještě by se mohlo a tak dále. Tak jako můj podíl na tom scénáři je v podstatě, já jsem takový jako super… Vizor nějakým způsobem, jo. Eh, co se týče výběru fotek, tam jsme měli potom ke konci takovou jako eh, moment, kdy jsme vyměňovali poměrně dost fotek, protože jsem měla pocit, že může, může se někdy nahradit novějšíma, tak to se hmm. naštěstí, ne novějšíma, lepšíma, umělečtějšíma. Tak to, to naštěstí proběhlo. Což myslím, že neuškodilo tomu filmu, spíš naopak. A to, to je celý jinak. Já jsem vlastně byla neustále na drátě, zodpovídala jsem o dotazy, jak co s čím souvisí, a Saša s, s Klárou den co den, jak dělníci prostě dva roky seděli ve střížně a stříhali a vyráběli film. Vy máte za sebou mnoho a mnoho cyklů, snímků, fotografií a tak dál. A to, co pro mě, co by pro jako pozorovatele vaší tvorby, mi tam přijde jako taková jedna velká linka, je to, že vy jste fotila romský plesy, vy jste fotila Romy, fotila jste uh, přestěhovalce z Větnamu, fotila jste uh, kvír lidi v téčku, k tomu se ještě dostaneme, mimochodem teď uh, vychází vaše nová knížka, kde jsou fotky z téčka. Myslím, že dost exkluzivní, vlastně jsem neviděl žádný jiný fotky z téčka než ty vaše. Uh, to znamená kvír lidi. A ta, ta vlastně jako jednotná linka, kterou já v tom vidím, je, že vy jste Vlastně dost často fotila nebo zabývala se menšinama. Proč? No, protože pro mě byly mnohem důležitější než... Tak e, zaprvé já jsem... Vlastně outsiderama. No, tak já jsem zaprvé měla úplnou kopřivku e, z, ze střední třídy, takzvaně, jo. Jako já opravdu... Pro mě, když jsem, potom později v Berlíně, když jsem pracoval třeba v obchodním domě mezi mm -hmm. těma e, nejlépe, e, mezi střední třídou v tom, tom měšťanským slova smyslu, tak já jsem s tím měla obrovský vnitřní problémy. Mě mnohem víc zajímali lidi úplně na okraji někde a e, konkrétně, e, jak ty Větnamci také i Kubánci tam byli částečně. Jste učil češtinu, ne? Pokud ano, se ano, ano. Tak ty, tak ty romové, a to, to vždycky pro mě byl takový jako komplexní svět, kam jsem se pokoušela nějak proniknout, Povedlo se mi to. Pustili vás k sobě? No, ono to trvalo, jo. Jako e, Romové, a tam to šlo relativně nejjednoduševně, protože po, po plese jsem e, tam prostě proběhlo to, že se postavili e, do úžas dlouhé fronty a všichni se nechávali fotit a já jsem odcházela ze se sešitem plným adres. <hým> A pak jsem vlastně roznášela fotky a e, seznamovala s rodinami, které mě zvali automaticky znova a s některýma jsem se zpřátelila, s některými jsem cestovala na východní Slovensko. E, tak o Romech není potřeba mluvit, protože v romskou komunitu fotilo, fotila celá plejáda českých fotografů a výborně a je to do dneška jako nesmírně vizuální, zajímavý téma. Jo. Ale třeba ty větnamci, to už bylo vzácnější. A mě někdo nabít brigádu, že můžu, to, byly, to vlastně nebyli migranti, to, byli, to byl speciální pakt mezi Větnamem a socialist. Oni sem přijížděli s pocitem, že jedou zachraňovat naše, naše, národní hospodářství s tím, že to je bratrská pomoc a plní naivních představ, jak tady budou přivítaný a tak dále. Ten, ten, tu smlouvu upekl někde někdo a Čechům nebylo řečeno, hmm. nebo Čechoslovákům nebylo řečeno vůbec nic. A najednou tady bylo 80 tisíc větnamců, který sem přijížděli podle nějakého klíče a jeden z těch základních věcí bylo, že se mají za tři měsíce naučit základní češtinu. A na to se hledali lektoři. A tady přišla vaše chvíle. A tady přišla moje chvíle. A já, my jsme neměli slovník, my jsme neměli učebně, nebyla ex, žádná metodika, nebylo nic, ale člověk vlastně trávil denně pět hodin se skupinou 15 kluků, který tamhle přišli někde z Laosu, z džungle, kde, kde bojovali o gramatice a o, o, neměli ani potuš, potuchy. Nejdřív přišli šíleně naivní, jak je to úžasný, ta bratrská pomoc, pak která jim padala čelist, když, když když naráželi na ten rasismus. Nicméně já jsem tu práci dělala dva, tři, čtyři roky. Nevím Takže rukama nohama to je učila? No jasně. Vymyšleli my, jsme, postupně jsem zjistila, že nejdůležitější je naučit imperativ, podej přines odnes a jelikož jsme měli ty učebny v těch místech, kde bydleli, tak jsme samozřejmě měli. Já teď mluvím plurálu, protože mm. nás bylo těch učitelů víc, tam se objevovaly podobné existence, jako jsem byla já. Bez, Já jsem samozřejmě žádnou kvalifikaci na to neměla. Jenom, jenom prostě ve té době myslím, že studovala FAMU, takže jsem to dělala při FAMU. No jo, ale já jsem měla přístup zase k úžasné komunitě, kterou, kterou jsem měla obrovskou chuť proskoumávat. Právě těma rukama, nohama se naučit nějak komunikovat, vidět, vidět jak žijou, vidět, jak... A to bylo jako vizuálně, to bylo tak strašně zajímavý. No a když teda máte za sebou tuhle zkušenost, máte tyhle fotky, a um nebyla jste, předpokládám tomu režimu, úplně na obtíž? Jako nebyla jste vnímaná se jako úplně protirežimní, ne? Já mám pocit, že mě nikdo nebral vážně a že jsem byla natolik, jsem působila natolik praštěně a pohybovala jsem se v takových kruzích. Já jsem vlastně eh, nějak už od té tiskárny vždycky měla nějaký tam podnik na Smíchově, buď, buď nejdřív, to bylo, nejdřív to bylo na Arbisáku tam byla Márinka, potom, hmm. potom já nevím, u Rytíře hospoda ve Zborovský, potom Konibar, takový bar na újezdě a vždycky to byla nějaká společnost, která jsem trávila strašně moc času a taky fotografovala. Což je další další minorita, kterou, kterou jsem vlastně takhle zkoumala dlouhodobě. Ne, ale kam já tím mířím? No. Já jsem vlastně nepoložil tu otázku, mi no. došlo. Ta otázka měla znít, proč vás vlastně s tím vaším kádrovým profilem a s tím, co máte za sebou, nevzali na FAMu několikrát? No tak já vím, že tam asi byla jedna osobní, jeden animozita. osobní animozita, protože otec <laughs> kdysi učil na umprum hmm. a dostal se tam do osobního sporu s někým víceméně. Politicko-společenským. A jako v mém případě na tom FAMu fungovala manželka tohohle člověka, která byla z městského výboru KSČ a chodila na ty pohovory speciálně prý na mě. A speciálně vždycky, když už to se to lámalo, ty poslední body, kdo ano, kdo ne, tak jako vystoupila tvrdě, že ne. Takhle vlastně to bylo Aha. řečeno. Jo, takže spíš taková jako. E, že jako dobře, dědeček byl nějaký kapitalista něco, ale to se myslím, že v té době už tak úplně eh, neskoumalo. Otec byl malíř na volný noze v té hmm. době, že vystoupil z KSČ, to bylo, zase to nebylo tak neobvyklý, dizidenti tam rozhodně v té rodině nebyli, hmm. ale jako tam byl nějaký stopstav, jo, a ten, ten samozřejmě byl Opravdu dlouhé. Já jsem vlastně do, do těch 25. Několik neúspěšných pokusů ne, jste no, No bylo jestli si to správně pamatuju. Co to s váma dělalo? No, vždycky mě to pak pěkně rozhodilo, jo? Jako, jako hodně rozhodilo, ale já jsem vlastně si to neuměla ani pořádně spojit s tím, že to je důsledek tady, mm -hmm. tady, týhle vlastně krutý nespravedlnosti. Takže, no ale tak nakonec to vyšlo, když mě bylo 25, složitě, ale vyšlo, já jsem začala studovat. Druhá věc je, že já už jsem byla jako na takovém orbitu, že to jsem teda neschodovalo se studentským životem. Takže, Co byl ten orbit? No, tak domů přicházet ve tři ráno, ve čtyři, eh, právě do toho učit. Já jsem měla takových několik životů na jednu, Já jsem vlastně nejdřív, teda, Celý díl si můžete pustit na studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. Všem moc děkujeme za podporu.